vítáme vás v novém školním roce a toto je naše první video. Čau tady lidi! Zdravím vás, jmenuji se Zahuš a mám 10 roků. Chodím na první základní školy, mám rád práci na kopu a prostředí na hodně. Ahoj, já jsem Marek a mám rád jezdí na kolobežce a neslaším maso. Čau, já jsem Brian a rád hrám Florida. Ahoj lidi! Je mi 11 let, jmenuji se Jan a mám rád na něj na počítači. Říkají mi Katka a ve volném čase rád jezdím na kole. Já jsem Honza, rád běhám a jezdím na kole. Já jsem Eliška, mojí zálibou je jízda na kole a čtení. Ahoj, já jsem Láďa a rád hraju na počítači a jezdím na kole. Ahoj lidi, jsem ráda, že to chodím do kroužku, jmenuji se Petra a ráda zpívám. Čau, já jsem Vojta a rád lyžuju. Ahoj, já jsem Kristýna a baví mě basket a učení. Ahoj, já jsem Tobiáš a rád bruslí. Ahoj, já jsem Julie a mám ráda atletiku. Ahoj, já jsem Natě a ráda tančím. Ahoj, já jsem Krista a ráda sportuju. Ahoj, já jsem Kamča, miluju hudbu a ráda hraju na kytaru. Ahoj, já jsem Ivča, ráda čtu a maluju.